Kolegyně, kolegové, hezký večer a vítám vás na našem pořadí už šestém, jestli počítám správně, mimořádném semináři naší katedry, kde se tentokrát setkáváme nad otázkou, zda je člověk svobodný. Budeme se tedy zabývat nějakými otázkami lidské vůle, lidské autonomie v rozhodování, jestli člověk se může vůbec sám rozhodnout o tom, jakým bude, co bude dělat, jak se bude chovat, nebo zda je tak řízen a naprogramován svými geny, že se mu to všechno jenom zdá, nebo zda jeho chování je výsledkem toho, jaká je struktura společnosti okolo něj, jak byl vychováván, jak se chovají lidé okolo. Otázek máme poměrně široké množství a máme zde hosty z různých disciplín, které bych vám na úvod představil. Jednak je to vám jistě všem známý pan profesor Jaroslav Pfleger, tady z naší fakulty. Pan doktor Jakub Marek z fakulty humanitních studií. A pan magister Miroslav Makájev, dříve z právnické fakulty naší univerzity, nyní stojící kdesi před krajským soudem. Pan doktor Šepčenko. Struktura semináře byla obdobná jako v minulých seminářích. Každý z hostů má připravenou zhruba 10-minutovou přednášku na dané téma. Po každém tom vystoupení by byl krátký prostor na 2-3 dotazy, pokud by byly přímo k tomu dotyčnému vystoupení. A potom, co se pánové prostřídají, tak bychom otevřeli obecnou diskuzi a můžeme se potom nechat zanášet myšlenkami. Uvidíme, kam nás to potáhne. Poslední technická poznámka, musím ještě omluvit avizované kolegyni, které měly zasednout v panelu, ale bohužel ze zdravotních důvodů se tady omlouvají a nejsou. Takže já poprosím tady o úvodní vystoupení kolegu Jakuba Marka. Hezký večer všem. Děkuji Romanovi za pozvání a vám, že jste přišli. Já jsem si ten text pro jistě, co jsem napsal, tak já chci hnedka na začátku říct, že jsem tu otázku možná pochopil špatně, ale pochopil jsem ji trošku jinak než jako bezprostředně člověk svobodný, ale spíše jako otázce, máme se bát biologie, nebo biologie měla nechat člověka nebo lidské jednání na pokoji. Já teďka se samozřejmě bojím, že mi možná nakrmíte velmi okolí, ale jestli ještě naživu, ale já zkusím tu otázku nějak obhájit. Chtěl bych začít dvěma představami, nebo dvěmi takovými extrémními představami o lidské přirozenosti. Ta první v zásadě, a viděli jsme nějaké takovéhle tendence hlavně ve 20. století, předpokládá, že přirozenost je jaksi dobrá, že bychom měli přirozenost usilovat. Ať už teda přirozenost znamená cokoliv. Ta druhá je pak představou, že přirozenost je takovým rozměrem lidské bytosti, která je činí jaksi nedůstojným nebo nepatřičným, čímsi animálním. Já začnu tedy to první. Se vše představuje, že člověk je pouhé zvíře, nebo dokonce Rousseau říkal zvrhlé zvíře, že se vlastně protiví své přirozenosti a odsud vyplývá jakýsi stav zoufalství, neštěstí, utrpení. A domnívám se, že tahle ta představa je reakcí nebo zkušeností toho, jak se minimálně v Evropě, a o Evropě tady můžu jedině mluvit, zakoušela kultura. Kultura v zásadě transformuje, bezprostřední tendence transformuje tendence, které bychom mohli chápat jako přirozené, do podoby kulturních institucí, do podoby pravidel, představ o tom, co a jak se dělá. A potud takováhle pravidla nebo závaznost jednání jako by stála v rozporu s nějakou přirozenou spontaneitou nebo žádostivostí, která se potom zdá být jaksi omezována a potlačována. A v tomto smyslu, pokud tedy ten návrat nějakého kultu přirozenosti nebo nějaké svobody v žádostivostech a podobně v 20. století, tak jak tomu rozumím, je vlastně reakcí na tohletu kulturní disciplinaci. Ovšem, pokud otázka by zněla, jestli tedy odhalování přirozenosti člověka jak se osvobozuje, jestli jej vymaňuje z pozice toho disciplinovaného zvířete, které by mělo v kultuře jednat na základě jakýchsi podmíněných reflexů, jakýchsi příkazů a zákazů. Na tomhle místě už se
svobodné jednání, nebo problém svobodného jednání, svobody, nebo respektive svobodné vůle. Prvním pojmem jako by byla svoboda nesvázanosti, neomezenosti. Osvobození by mělo být vlastně zbavením se nějaké skutečnosti. Je to ovšem samozřejmě velmi nedokonalý pojem svobody, protože dokonce stojí, co bylo obsahy, takový vnitřní rozpor, když říká doslova, že mám určitou tendenci přijmout, mám se jí vydat, nebránit se jí splynout. Svoboda je potom sice vymaněním se z nějakého stavu podléhání pravidlům, ale zároveň je rezignací na ovlivňování onoho přirozeného stavu. V něm se přece identifikují s tou přirozenou tendencí, která rozhoduje, co tedy se bude dít. Tahle ta paradoxní představa svobody, sice že svoboda je vlastně akt sebevzdání, je bytostným protikladem porozumění svobodě v té druhé situaci, o které jsem mluvil. A sice jinou otázkou je, zda nějak lidskou důstojnost neohrožuje právě taková ta, řekněme, animalita nebo pudovost, jakési přirozené tendence. Znamená to, že mám jistou přirozenou dispozici, že je to jakýsi determinující faktor, který opravdu rozhoduje o tom, jak budu jednat. Důstojnost člověka v této pozici tedy je v zásadě představou o svobodném sebeurčování člověka. Čili to, co člověk činí, má být výsledkem jeho volby a nikoli důsledkem jisté determinace. Představa, že se dobrovolně budu snažit chovat přirozeně, je proto zcela nepřijatelná z hlediska takové pozice. Neexistuje dokonce žádný skutečný argument přirozenosti, alespoň z té pozice toho, co byste dneska mohli nazvat třeba i konstruktivismem. A pro člověka není nic bezprostředně přirozeného, ale vždycky se pohybuje ve sféře významu, které se proměňují, redefinují, interagují s dobovou situací, s potřebami lidí a tak podobně. Čili být člověkem znamená právě sebe samo určovat z hlediska toho, co děláme, co máme dělat, co považujeme za dobré, špatné, a sice na základě nějaké volby. Mojí úvodní otázku však bylo řečeno trochu jinak, jestli biologie má co říci k svobodě člověka, či zda dokonce jeho svobodu neohrožuje. To je otázka, která samozřejmě je to problematické tvrzení, ale přesně vedle. To je otázka, která stojí za mnoha z nedůvěřivých, až bych řekl nevraživých pohledů, které věnují společensko-vědní disciplíny výzkumům třeba evoluční psychologie, etologie, genetiky. Jakoby snad tyto výzkumy měly vyvracet iluzi, že jsme jako lidé schopni sebe určování. Jakoby snad odhalovali nějaké původní nezvratné programy, které nás určují, nebo, což je druhý extrém té samé pozice, tak jak se s tím alespoň já setkávám, někdy se ty společenské vědy dívají na takové výzkumy jako na něco, co se nás vůbec netýká, jako lidí. Domnívám se, a je to poněkud zase extrémní představa, že v pozadí mnoha těchto úvah a představ o člověku v humanitních a společenských vědách je porozumění člověku jako tabula rasa, jako zcela biologicky indiferentní a dokonale plastické bytosti, která má jediný obsah, a sice obsah získaný kulturně, nebo řekněme výchovou. A proto se může stát, že biologické zkoumání člověka jaksi koliduje s takovou představou. Vypovídá vůbec, co si takového dispozice o tom, kým jsem? Nezáleží mi přeci nakonec jenom o tom, jak sebe sama rozhoduji a definuji to, co dělám, kým jsem. Určitě. Fázi novověkého evropského myšlení bylo zcela zásadní obhájit člověka jako svobodnou bytost. Aby mohl být svobodnou bytostí, tak musí člověk nějakým způsobem rozpoznat, jaká je příčina rozhodnutí, jaký je kauzální počátek mého jednání. Řešením, které jehož nejznámější podobou je Kantův kategorický imperativ, v zásadě je takové, že abstrahuje od všech myslitelných pohnutek jednání, nad nimiž nemám být. Abych mohl jednat svobodně, musím vědět, že toto rozhodnutí není pouhým výsledkem tendence, kterou si neuvědomuji, nebo nějaké skryté touhy, kterou nedovedu odhalit. V případě kategorického imperativu se proto nerozhoduji na základě nějaké konkrétní situace, v níž se nacházím, nýbrž ani ne na základě jakýchsi citových motivů, jež by mě mohly vést k tomu či onomu jednání, ale řekněme mentálně, transformuji tuto situaci do podoby obecného principu jednání. Jelikož nevím, například, zda důvodem, proč někomu chci pomoct, je, že je mi prostě osobně sympatický a v jiném případě bych třeba člověku nepomohl, tak od této situace abstrahuji a ptám se, zda si mohu přát, aby se pomoc druhému v nouzi stala obecným zákonem. A odsud motivuji, nebo řekněme, zakládám kauzálně
kauzálně zapříčinění vlastně jednání. Toto řešení, které nemělo docela jistě tak univerzální úspěch, jak si sám tam představoval, byť se tomu středoškoláci v Německu učili téměř celé 19. století, přesto ukazuje problém v lobby a sebeurčování. Na základě čeho se domnívám, že právě toto chci? Dokonce mohu se na 100krát domnívat, že mám svobodu sebeurčení, že jsem tabula rasa, ale znamená to, že jako tabula rasa jednám stejně v opilosti jako střízlivý, že nejsem ovlivněn hormony nad mořskou výškou, nemocemi báhy, parazity. Patří k určité aroganci člověka, že se brání představě, že by jeho rozhodnutí nemohlo být ovlivněno tak banální faktorem, jako je tělo. Harry Frankfurt, americký filozof, rozlišuje dvě roviny tužeb či volních aktů. Na té první rovině stojí jednoduše touha. Chci jíst, chci pít, jednoduše něco chci. Na druhé rovině však rozhodujeme o tom, zda chceme či nechceme onu prvotní touhu. Mám chuť se napít, ale nemusím chtít se chtít napít. Toto rozlišení o Frankfurta základem představy svobodného jednání. Svobodné jednání se děje, a tady to samozřejmě velmi redukuji, jedině na té druhé rovině, čili svobodné jednání, jak si rozhoduje o prvotní tužbě. Ovšem, a to jsem se snažil celou dobu ukázat, jak se můžeme rozhodovat, že získat nějaké tužby, pokud o ní ani nevíme. Zde nejde jenom o nějakou tužbu, jako vymezený příklad, ale obecně o takové ohledy lidské tělesnosti, které mohou mít nesporný vliv na moje rozhodování, ale o kterých samých ani nevím, ani o nich nemohu rozhodovat. A tady se vlastně dostávám už k závěru nějakému stanovisku. Domnívám se, že se člověku neupírá důstojnost tím, že má tělo, že toto tělo má jisté přirozené dispozice, že ve svém jednání ovlivňovat faktory, které nemůže vědomě ovlivňovat. Naopak je tomu tak, že pokud souvisí důstojnost člověka s jeho možností sebeurčování, rozhodování o tom, jaké hodnoty vyznává, jaké jednání považuje za dobré či špatné, pak ignorace těla takovou svobodu rozhodování vlastně paradoxně snižuje. Jelikož zároveň spojuji představu svobody s určitou schopností projasňování důvodů jednání, zřejmování faktorů, které jednání ovlivňují, tak jim říkám, že člověk je svobodný jedině nepřirozeně. Rekurs k přirozenosti, ať už by to mělo znamenat cokoliv, ať už je něco takového vůbec myslitelné a proveditelné, nevede k žádné svobodě. Poznání základních evolučních, fyziologických, genetických, chemických, cokoliv chcete, podobných vlivů na lidské jednání, čili takový způsob uvažování o člověku, který byl kontroverzní minimálně od Darwinových časů, nepotvrzuje člověka jako nesvobodnou nebo animální bytost, ale spíše po mém soudu lépe definuje faktory, které nás tak či onak ovlivňují, ať chceme či nechceme, ale ještě tak to aspoň můžeme brát v potaz. Plně na závěr chci ocitovat Richarda Dawkinse, který to shrnuje v zásadě tohle, co chci říct, v sobeckém genu. Říká, jsme vytvořeni jako nástroje genu a vychováni jako nástroje memu, ale můžeme se vzepřít našim stvořitelům. My jediní na Zemi se můžeme vzbouřit proti tyranii sobeckých replikátorů. A na jiném místě, má-li zde na závěr být vysloveno morální ponaučení, pak zní, že musíme své děti učit být altruisty, nebo nemůžeme spoléhat na to, že je to součást jejich biologické přirozenosti. Tak já vám děkuji za pozornost. Zeptám se, jestli jsou nějaké bezprostřední dotazy, ať už kolegů z panelu nebo z pléna. Pokud nejsou, tak mě to nedá, já se na jednu věc zvolím. A, někdo se hlásil? No, já jsem měl dotaz, jestli se dá tvrdit, že kategorický imperativ je základem evropského práva, který se vyvíjel v 19. století. Jakož to je... Tak... To, s tím to, toho samého byl. Doufám, že na tohle, že s tím na ně pomůže Merrick MacKay, ale problémem je, že v té době, aspoň v 19. století, se svářilo hned několik velmi konkurenčních představ o tom, jako jak má být teda zakládáno právo, protože Hegelovy základy filozofie práva byly v jistém smyslu účinnější, co se týče nějaké představy o tom, jak má vypadat právo. Ale přiznám se, že co se týče toho, jak to právo bylo formulováno nebo promýšleno, to opravdu není moje parketa. Já spíš mě napadlo, protože v té době se hlavní faktor se bral, že člověk je zodpovědný za to, co dělá. A pokud bereme potaz tam kategorický imperativ, že jsem zodpovědný za to, co dělám, vím o tom, co dělám, tak... Ono je tam ještě rozměr, který, je to trošku problematické, ale on píše tu svoji morální filozofii na dvakrát, asi jako víme, že ji píše, řekněme, ve formě kritiky praktického rozumu a potom ji píše jako základy metafyziky. Jeden způsob čtení té věci je takový, že v podstatě předpokládal, že existuje cosi jako elitní verze té představy, té morálního jednání. A
co si taková jako lidová verze. To znamená, že v zásadě my můžeme všichni jednat dobře, i když ne každý z nás bude schopen úplně do důsledků tu morální pozici reflektovat a rozhodovat se úplně tak přesně, jak by měl na úrovni, řekněme, té elitní verze morální filozofie. A potud jsem mluvil o těch středních školách, což by fungovalo, že kategorický imperativ se dá pochopit jako formulace, jako řekněme nějaký kafemlejnek, ve kterém se každá situace skutečně dá semlít a nemusím v zásadě rozumět tomu, jak se takto vyjadřuje jakási spontaneita rozumové bytosti nebo rozumět sobě samému jako nějakému syntetickému počátku jednání a podobně. To není něco, co bych potřeboval. No, já jenom doplním, já úplně si nemyslím, že by jako byl Kant nějakým způsobem jako určující pro vývoj práva v 19. století, určitě jeden z inspiračních zdrojů. Já bych spíš viděl, že to právo, jak se vyvíjelo z těch prvních kodifikací francouzských, rakouských, především to soukromé, má ty zdroje ještě trochu starší, ale s čím velmi souhlasím je s tou tezí, já se k ní potom dostanu ve svém příspěvku, s tím vztahem k odpovědnosti. Totiž, a to budu tvrdit, že minimálně pro moderní právo evropského střihu je naprosto základní a určující myšlenkou to, že člověk svobodný je a právě proto, že je svobodný, může být i za své jednání odpovědný. A vlastně podle mě právě tohle je taková linie, která je tak jako trochu v základu moderního práva, aspoň jako tady v našem prostoru vůbec. No ještě jenom malinký dovětek, jo. Prostě velmi problematické místo té Kantovy morální filozofie je takové, že hodnota jednání se pochopitelně neposuzuje následky. Jo? To znamená, že hodnota jednání je dána pouze tím, zda ve svém jednání realizují či nerealizují dobrou vůli. Jo? To zase jinak bychom mohli říct, že je svobodu, alias mne samého jako rozumí. To, že já se rozhodnu například někomu pomoct, a ono to špatně dopadne, neznamená, že jsem jednal špatně. Jo? To znamená, že z hlediska práva jako by bylo velmi problematické, jak potom takovou situaci posuzovat. Jo? To je docela jistě. Takže tady je ta situace v tomhle velmi, velmi problematická. Ten Kant uvažuje morálku primárně jako, řekněme, seberealizaci člověka jako dobré vůle, ale já se rozumím vlastně. No. Tak ještě někdo spojil. Pokud ne, tak já se chcem ještě maličko jenom ten jeden dotaz dovolím. A teda z pohledu biologa, který možná ty pojmy vnímá trochu jiným způsobem. Ale ty jsi se odrazil od toho pojmu přirozenosti. A já se tím měl jenom trošku takový jako problém. Jestli ten pojem vůbec jako potřebujeme, protože nám to tak jako říká, jako kdyby tady byl nějaký jako přirozený svět, který a pak tady bylo něco jiného. Ale jako ta otázka není vlastně všechno, co je, co nějakým způsobem vzniklo, co je soucí, vlastně přirozené a vlastně co je. Všechno, co se vyvinulo, je přirozené. Protože se to vyvinulo, protože to je. Čili že vlastně nepřirozené je pouze to, co není. A v tu chvíli vlastně ta distinkce přirozené, nepřirozené se stává naprosto zbytečnou. Potřebujeme vůbec vlastně tenhle pojem, potřebujeme nějakou představu přirozenosti oproti nějaké nepřirozenosti? Zaprvé jsem se, myslím, snad to bylo slyšet, ale několikrát jsem se snažil vždycky dodat něco, ať už to znamená, co to znamená, podobně. Ale to nemá být úplně alibismus, já se tomu nechci potom běhnout nějaké takové otázce. Spíš jde o to, že tím, ať už to znamená, co to znamená, myslím, že my jako z těch humanitních stran většinou nemáme žádné biologické vzdělání, no? A že potom rozumíme přirozenosti různým způsobem. No? To, co si myslím, že je teda nějakou distinkcí přirozenosti proti tomu, co je chápal jako nepřirozené, to je, že právě skutečně jako se domnívám, že lidské instituce jsou vždycky jakási zprostředkovaná, to znamená nějakým způsobem reartikulovaná přirozená tendence, dispozice, podmíněnost a podobně. To znamená, jo, typický příklad, my prostě nejíme podobným způsobem jako zvířata, to znamená kulturní jídlo je způsobem jakéhosi specifického, jakési specifické transformace těch disponabilních surovin. Děkuji.
ale to, že se vyvinul určitý způsob jiný konzumace jídla, on se mohl přirozeně, když je prostě pro toho člověka to jo, ale já tím myslím opravdu takový to, že ta zprostředkovanost znamená, že nejsme schopni v zásadě v lidské kultuře, nebo je to velice problematické, něčeho takového jako velice malinko hegeliánské, že nejsme schopni bezprostředního jednání. To znamená, že v zásadě neustále, jo, nevím, příklad úplně odinut, ale který by to mohl možná osvětlit. René Girard má jako krásnou knížku o povaze evropského románu a říká, že v evropském románu jeho základem standardním je takzvaná trojuhelníková touha. To znamená, že Don Kichot chce být rytířem, ale aby mohl být rytířem, tak může být prostě rytířem, ale musí se vždy poměřovat vzorem rytířství, kterým je rytíř Adamas. Něco podobného v kultuře neustále. Jo? Prostě já nemůžu bezprostředně něco dělat, ale já vždycky činím podle jistého vzoru, podle určitého transformativního vzorce, který mě takové určuje, jakým vlastně můžu jednat nebo ne. Jo? A v tomhle tomuhle rozumím jako nepřirozené, řekněme. Já bych si dovolil něco říct, ale já přišel pozdě a nevím, o čem šla řeč teďka. Ale podle toho názvu, podle kterého jsme byli sezváni, tak jsem si myslel, že moje poznámka by mohla být docela hodná. A vy jste o tom mluvili třeba, to nevadí. Tak mi zášlo, dostatně. Všichni víme, že máme takový dvě nějaký, dva nějaký směry, různý, fyzický, psychický, ty mají velký rozpětí, každý víme, že je takový onakej, v tomhle. Ale skoro bych řekl, že dneska hodně, se zapomíná, že existuje třetí rozměr, který dělá z toho prvého. A to je to, co nazvu cizím slovem, protože to je lepší než to český, tam je to moc kladný. A to je rozměr spirituální. A ten rozměr spirituální je stejně důležitý jako tyhle ty dvě větve, o kterých jsem mluvil. A je taky strašlivě rozsáhlý. A taky je na jedné straně označený znamínkem plus, na druhém znamínkem minus. A i psychiatrie třeba, když se konečně jsem se pokusil vždycky něco zjistit. A v takových jiných knižkách, dávno, třeba mě to zajímá, tak jsem nikdy neviděl třeba, že by ty lidi vůbec to brali v úvahu. Když se o tom zmínila, tady pokud jsou znalci, tak se s odporem odvrátí, Stronecká ve svých skriptech z fyziologie živočichů, tak tam taky uvedla takové nějaké jako věci, že jsou ještě další. Napadl mi Sisyfos samozřejmě a hlavní kámen, nevím, že jaký zlatý bydlej za tohleto. Ale tohle se vůbec jako nebere v úvahu. Já to nevidím, když mluví nějaký psychiatr třeba v televizi, tak je znali, je to fajn, je to hešel třeba nebo tak. A tady taková důležitá věc, a já vycházím z toho názvu, já nevím, o čem co se tady bavili. O svobodě člověka, o tom, že se může svobodně chovat, tak tady do toho vstupuje a velice různě. V tomhle jsme stejně různí jako ve fyzickém nebo psychickém směru. Tak velice různě v tomhle tom to ovlivňuje život člověka. Ten, kdo o tom nic neví, no tak se mnou to nic nedá říkat. Ten, kdo o tom ví, tak třeba mlčí, ale to bych řekl, že je jeden z hlavních momentů, který ovlivňuje slovaní chování člověka. Já zase budu myslet, že jsou to nějaký paraziti, kteří s tím člověkem hýbají, histoxoplazma, ale tohle to bych řekl hlavně. Vadila se ta poznámka, ne? Jindy. Potom do obecné diskuze. Aha, pardon, já myslím, že už je diskuze, tak jste... Ne, dojdem k tomu. Takže mám to taky nechat do obecné diskuze. Jestli by vám to nevadilo, tak bychom to potom nechali do té doby. Jasně, samozřejmě, já myslím, že už je diskuze, když jste se tady ptal. Mluvám se. Já bych poprosil, aby byla profesora Klajda. Já to nemám tak pěkně uspořádaný, navíc nejsem filozof, ač jsem z katedry filozofie a dějin přírodních věd, jsem evoluční biolog a nemám žádný humanitní vzdělání. Takže nečekejte ode mě nějaký pěkný uzavřený na referát, spíš vám řeknu pár takových postřehů, který si myslím, že se k tadyhletý problematice vztahují a který by jako bylo dobrý třeba si vzít v úvahu nebo
použít potom. Tak první věc, proti čemu, co je potřeba dát rovnou do závorky, když budeme mluvit o svobodě, tak asi bychom měli zapomenout na fyziku a na nějakou tu možnost, že prostě pohyb veškerých částic, včetně toho, jak to nám teď zrovna vrčí na neuronech, byl už daný v době velkého třesku, nebo ještě možná před ním, jestli něco bylo před ním, a že kdybychom tehdy znali pohyb, postavení a hybnost každé částice, tak bychom si mohli spočítat, jestli když si teď hodím korunou, tak spadne pana nebo ohne. Tohle jako opravdu není otázka filozofická, si myslím, to je otázka ani z etiky. Souvisí to se svobodou, možná, že všechno už dávno bylo dané, ale je to otázka pro fyziku. Takže tohle to opravdu je zřejmě potřeba dát do závorky. Další věc. My se můžeme domnívat, většina lidí, tak nějak intuitivně, nevím, jestli většina lidí, ale biologové, evoluční biologové určitě, dáme svobodu, je to možná trošku rozšíření. Já jsem se chtěl zbavit toho většina lidí, to já to jsem uznal, že to nemám dát. Tak řada lidí by se asi shodla, že ta svoboda bude souviset s tím, s naším vědomím. To, jestli teda si můžeme chovat, jestli naše vědomí může se rozhodnout, kterou ze dvou alternativ si zvolí. Nesmí to být alternativy, musí to být alternativy v obě možný. Takže prostě není to, že nejsem svobodný, to, že nemůžu tamhle se věnovat krasobu úsledný. To opravdu nemůžu, takže to není ta alternativa, mezi kterými bych měl volit, měl možnost svobodu volby, ale to mě nějak nevzrušuje. Jo? Prostě ta svoboda je v tom, jestli si opravdu můžu svobodně rozhodnout mezi dvěma alternativama, které v obě jsou realizovány. No a teď co k tomu teda evoluční biolog? No, třeba by asi upozornil na to, že spoustu věcí nechali geny nám. Dali nám tadyhle ten aparát, ten mozek, který uměl vyhodnocovat informaci okamžitou, informaci z minula a tak dále, a dělat rozhodnutí mezi dvěma možnýma nebo více možnýma alternativami. Problém je tady jeden, nebo takový háček je tady jeden, že oni nám tadyhle tu svobodu dali jenom v těch méně důležitých věcech. V těch, co se opravdu jich bezprostředně týká, třeba jako koho budeme nenávidět a s kým se budeme chtět pomilovat, tak to nenechali na našem vědomí. O tom nakonec rozhoduje někde podvědomí. K těm datům my se vůbec nedostaneme, proč se nám někdo líbí, proč jsme se do někoho zamilovali, do někoho ne. To prostě se děje úplně někde jinde. Ty důležité věci, to, co těm genům opravdu jde, tak tam nám nenechali možnost, že bychom to měli nějakou svobodnou vůli. Zas nás to tak nevadí. Jo? Prostě my jsme vlastně to naše vědomí. No. Takže to, že se něco ještě děje mimo naší kompetenci, to je prostě to, jako, že teda nemůžeme třeba lítat, nebo prostě to. To nás nemusí zrušovat, že v tomto směru nejsme svobodní. Tak, vrátím se na tu úroveň toho vědomí, kde teda to vědomí uvažuje, jestli je svobodný, jestli smí dělat to, co třeba by zrovna chtělo nebo nechtělo dělat a tak dále. No, my většinou se opíráme o nějaký náš žebříček hodnot. Může to být úplně jako někde nejvíc v hloubce to nejdůležitější, ten kantův imperativ. Jo, myslím si, že je to velmi dobrá stopa. Jo, ale může to být i na jiných úrovních. Problém je, že i ten žebříček hodnot, který my máme, tak ve skutečnosti to nebyla naše volba nějaká, nebo neudělali jsme si ho objektivně, nebo po zralé úvaze. Ale ve skutečnosti zase v tom má prsty to naše podvědomí. My jsme dělali nedávno takový pokusy, nebo prostě si znáte, pokusní králíky, no, mnozí z vás jste možná našimi pokusními králíky a už jste nám tam vyplnili několik hodinových dotazníků.
V několika dotazníkách jsme měli morální dilemata. To znamená třeba to v Londýně tiká atomová bomba někde ukrytá, dopadli jste teroristu, který ví, kde ta bomba je, ale neřekne dobrovolně mrcha. Necháte ho, jste velitel policie, jediná autorita, která o tom může rozhodnout, necháte ho mučit, abyste z něj dostali, kde ta bomba je, když tím zachráníte, já nevím, kolik milionů lidí před jasnou smrtí. No, jako člověk by řekl, dilema a teďkon morální imperativ a já nevím, co všecko. No, problém bylo, že jsme v tom dotazníku řešili nějaké otázky kolem lidské sexuality. A ukázalo se, že to, jestli dotyčnej nechá mučit nebo nenechá, záleží na tom, jestli se mu líbí sadomasochismus. V tu chvíli, kdy se snažili řešit tadyhle to dilema, vůbec na žádný sex nemysleli. A ten velitel té policie by taky na žádný sex nemyslel. Nicméně to, jaký se mu udělal ten žebříček hodnot, tak záleží i na těchto těch věcech, které jsou vyloženě záležitost v podvědomí a s tím jeho žebříčkem hodnot vůbec, ale vůbec nesouvisí. Jako s tím, který si pracně budoval, opírá ho o nějaký imperativy a podobně. Podobná věc, ano, toxoplasma, tady jsme už několikrát toxoplasma mění chování, to jsme čekali, že tam budou nějaký vlivy na psychiku. Zajímavý bylo, co to bylo za znaky. Byly to vždycky jako psychický vlastnosti. Většinou to byly úplně jiný, než jsme čekali. Byly to takový, který fakt závisejí na žebříčku hodnot. To, jak je dotyčnej podezřívavý. To, jak rád uznává nebo neuznává nějaký vnější autority. Jo? To jsou věci, kde jsem teda tu toxoplasmu neočekával, že bude hrát. Ono to vypadá skoro tak, a souvisí to s tím, co jsem říkal s tím teroristou, že ve skutečnosti to, jak se chováme, normálně jak se chováme v reálných situacích, řídí to naše pěkně podvědomí, nebo nevím, jaká struktura. My, nezúčastněný nebo zúčastněný divák, sledujeme, jak se chováme. A potom si dodatečně přizpůsobíme žebříček hodnot tak, aby nebyl v rozporu s tím, jak se obvykle chováme, protože jinak jsme se z toho zbláznili. My nejsme schopni změnit to naše chování. My jsme schopni si pěkně nějak pokroutit ten žebříček hodnot, aby na něj fitoval. Tak a ještě poslední věc, abych si přihřál ještě další polívčičku. My určitě už dávno neděláme, jenom to, co by bylo dobré pro naše geny. Naše geny se formovaly jako někdy kdysi dávno, od té doby se to prostředí tak strašně změnilo, že prostě to, co dneska děláme a co třeba bylo před 10 000 lety, bylo výhodný pro ty geny, tak už dávno není. Jako jo, být altruistické v době, kdy teda nám každý vidí do talíře, když prostě v té tlupě bylo, já nevím, 20-30 lidí, tak to mohlo být výhodný, protože pak zase pomohli oni nám. Dneska, když prostě jako jsme altruistický a pošleme na charitu 99% svýho majetku, jak udělal nedávno kdosi, tak jako těm genům už nejspíš nepomůže svět. To jenom jede v tom, co fungovalo v době, kdy nás byla hrstka. No a poslední věc, i kdyby jsme dělali to, co je výhodný pro naše geny, tak to by jednak neznamenalo, že je to morální, a tím pádem by to neznamenalo, že to smíme dělat. Jo? Ale to už tady kolega řekl mnohem učeněnic, že teda ta svoboda jako je, že tak moc to, co je v souladu se zájmy genu, zase tak moc není důležitý. No, já si myslím, že jsme svobodní a naše vůle, to naše vědomí, je v něčem svobodný. Opravdu může
dělat, co chce. Ale nemůže chtít, co chce. V tomhle tom máme svázaný ruce a s tím prostě nehneme. Já děkuji panu profesorovi a hned mě dám prostor pro dotazy, tak jenom prosím, ještě jste se nezaregistroval do pokusných králů a nevyplnil jste žádný dotazník do těchto výzkumů, tak určitě tím neváhejte. Králice jsou na Facebooku, nevím, kde všude ještě na internetu. Když tam napíšete pokusní králíci, tak určitě to na vás upadne. Jestli chcete udělat dobrou věc pro vědu, staňte se králíkem. A zeptám se, kolegové panelisté chtějí reagovat na jejich dotazy, připomínky? Já mám tady krátkou poznámku, protože já jsem se tomu sám chtěl vyhnout na svém povídání. Filozofie řeší determinismus a řeší ho hodně. Celá v podstatě tradice analytické filozofie se týká právě toho, v jakém smyslu je kompatibilní nebo nekompatibilní představa determinismu se svobodou vůle. Ale já prostě bych souhlasil s tím, že do jisté míry jako nakonec jako zda jsme nějak úplně determinováni, jako nemůže úplně hrát roli z hlediska nějakého skutečného problému svobody vůle. Nakonec jako vždycky skončí nějakém jako nekonečném rekurzu nebo nějakém nějaké ekologické smyčce, která nepomůže tím. Tak já se pozatím ještě doplené, jestli jsou nějaké dotazy, připomínky k vystoupení pana profesora Flegra. Prosím, jsem chci doplnit k tomu determinismu. Na tohle jsem měl hezký článek Martin Gardner, matematik, popularizátor matematiky, který dokonce vyšel v českém překladu, v československém časopise pro fyziku, kde vlastně ukazuje, že na to vůbec nezáleží, jestli determinismus nebo indeterminismus, protože ani jedno prostě jako nenechává vlastně vyslovně pro tu svobodnou vůli prostě. Prostě buď je to všechno daný, anebo teda je tam někde náhoda, ale taky to náhoda, ale zase to není to svobodná vůle. Takže determinismus, indeterminismus k tomu jako vlastně nemá co říct. No, jako... Ne, tak tam je jenom jediný problém, že prostě teď se domníváme, že když by bylo, řekněme, determinováno všechno, takže bychom neměli svobodnou vůli, tak to je pouze taková představa, kdybychom se domnívali, že svobodná vůle je, že ve stejné míře se mohu rozhodnout A nebo B. Jo? Co nám potom ten determinismus pochopitelně nepřipouští, aby se právě ta alternativa stala stejně možnou, protože víme, která z těch alternativ se stane. Jo? Musí se stát právě ta jedna alternativa. Ale z pozice, jako řekněme, toho jednoduchého výkladu, jako, co změní na tom, že bych tak říkajíc nemohl něco jiného. Já stejně chci tu možnost, která se stane. Jo? Pro mě jako aktéra to, že chci jít do kina a že prostě jako v zásadě reálně nemůžu jít třeba do divadla, jo? Není něco, co bych já cítil jako problém svobodné vůle, protože já jsem chtěl jít do kina. Jo? Znamená, já tam jako nemůžu jako nakonec nijak jako se cítit být jako, jak by to fungovalo. To samý determinismus, tak dobře, tak řekněme, že není všechno takhle určeno, ale jak by to vedlo k svobodné vůli ve smyslu rozhodování A nebo B. No, jako velmi často se použijí příklad nějaké kvantové fyziky a podobně a jakoby nerozhodnutelnosti, nějaký konečný na úrovni těch nebudu mluvit o té fyzice. Ale jediné, k čemu se dostaneme, je možná pozice náhody, ale nikoliv jakoby právě svobodné volby A nebo B. To znamená, výsledkem není, že svobodná vůle znamená právě v této situaci svobodu rozhodnutí A nebo B, ale že sebe sama chápeme jako aktéry, kteří si právě něco vybrali a mají za to zodpovědnost a necítí se být například vnuceni do té možnosti, nebo že nemohli jinak. Jestliže jsou splněny tyhle podmínky, to chápeme za svobodnou vůli a není to v rozporu s determinismem. To je v podstatě celá pozice. No já jsem začal tím, že bychom tohle měli dát do závorky, no, že tam opravdu sem nepatří. No. To teď děláme jenom do závorku trošku. Tak ještě se obracím na prosím. Ještě dotaz, jak jste zmínil, že geny učují naše chování vůči ostatním lidem a může to mít souvislost s tím, jak fungovali lidi, když nás bylo 30-20 ve skupině. Mají geny dneska vliv na to, jak se formuje naše společnost? Dneska musíme mít moderní společnost. Že se třeba lidi mají obecně tendenci institucionalizovat, co můžou.
Má to souvislost v nějakým dělovým základu, nebo je to jen nějaký... Souvislost to zcela jistě má, ale prostě to bychom mohli říct, že podobnou souvislost má třeba, jaká je povrchová teplota Země. Jo, to jsou prostě constraints, které jsou tady daný, ať už jsou daný fyzikálně, chemicky nebo historicky to, jaký máme gen. Jo, tam prostě v podstatě každý gen, který máme, do určitý míry ovlivní to, jak budeme podezřívaví, jak budeme altruistický, tak dále. Prostě od každého genu může být varianta, která, když tam bude, tak budeme o ždibínek víc altruistický. A když tam bude jiná alela, jiná varianta od toho genu, tak budeme méně altruistický. Ale to je tím, že prostě v podstatě každý gen ovlivňuje prostě cokoliv. Já jsem spíš narážel ten příklad, který jste dal, že když já budu posílat, dejme tomu, já sám neposílám na charitu ani prd, ale kdybych posílal na charitu 99% svého platu, dejme tomu, tak ve své podstatě tím můžu pomáhat společnosti jako takový, a tudíž i sobě, protože se stává standardem, že lidi dávají peníze tam, kde jsou potřeba zrovna. Nesouvisí to furt ještě s genama, nebo je to něco zatím už? Co je spíš asi otázka na humanitní vědy, než... Tohle samozřejmě jako to vědomí je osvobozený do značné míry od těch genů a v mnoha případech o těchto věcech rozhoduje ta nadstavba, to naše vědomí, který si vyrobil ten náš rozum. Jo? To produkt toho našeho koncovýho mozku, tý kůry. No. Tohle je pravda, ale upozorňuji, že ty geny furt tam mají ještě to, ty zadní vrátka do systému. A kdykoliv prostě můžou udělat, že se zamilujeme a všecko, co jsme prostě, to půjde stranou a všecko, čemu jsme věřili a co jsme považovali za bílý a černý, tak může jít úplně stranou. Jo, prostě oni si tam nechali ty zadní vrátka a ve skutečnosti prostě kdykoliv můžou zatáhnout za brzdu a nasměrovat to někam úplně jinam. Jestli můžu zkusit do té diskuze maličko stoupit. Kdyby tady byli kolegové sociologové, kolegyně socioložka teda původně měla být, tak někteří by naopak řekli, že všechno je to dané pojetím společnosti, všechno vychází z toho lidského kontextu a v podstatě geny jsme si vymysleli, aby jsme to vysvětlili. I tento přístup byl, ale v podstatě můžeme se na to dívat. Můžeme se na to dívat i tím způsobem, že to chování to je přece jenom něco strašně multifaktoriálního. A i na to, co je v těch genech v úvozovkách, omlouvám se za tu vulgarizaci, naprogramované, tak se můžeme dívat jakoby na jakýsi vzorec, na jakousi strukturu, ale o tom, jak se ta struktura projeví, jestli se projeví, v jaké intenzitě, v jaké podobě, velmi zda se projeví, rozhodují zase ty kontexty, které jsou okolo. V úvozovkách je to něco podobného jako epigenetická regulace, ale v tom může být regulativem i ty společenské mechanismy, i ty kulturní mechanismy, které s těmi biologickými nějak jakoby interagují. Můžeme se na to dívat i tímhle tím způsobem, že vlastně nic se v tom nestrácí, ale naopak všechno to jenom přináší nové vlivy a je to tak složité, že v podstatě v úplnosti to popsat dost dobře asi ani nelze. Tak já se omlouvám Levošku a vzhledem k tomu, že už myslím, nikdo se nehlásil. Ještě jestli teda aktuální otázkou na tu svobodu není právě ta možnost, už jste o tom mluvili, nebo se rozhodnout mezi tím přirozeným a nepřirozeným, protože to nepřirozené existuje a převládá, že je to umělý svět, který vytváří člověka, který nevzniknul biologickou evolucí, takový domestikát, že nežije v souladu s jednotou, nepůsobí na něj jako všechny ty přírodní zákony, ten komplex tak, jak přirozeně funguje na planetě. Já nevím, indiáni, kteří byli zavřeni do rezervací pomatenou civilizací, nebyli svobodní. Já bych úplně nebral tu jako dichotomii přirozený a nepřirozený.
Protože když se na to podívám do důsledku, tak jako co je na stávající civilizaci nepřirozeného přece. No je to domestikativní generace. I ta vznikla nějakým vývojem, ať už vnějších podmínek nebo lidské činnosti. A lidská činnost zase se nevzdá, to není přece nic vnějšího tomu systému. No, tak já jako úplně tady bych jako trošku se bránil téhle jako bariéře přirozené, nepřirozené, protože přiznám se, že mi jako úplně nedává smysl. Tak můžete přemýšlet na tím, jestli je nemoc přirozená nebo nepřirozená, nebo prostě nějaká destrukce. No, to je v podstatě to, co jsem se předtím ptal kolegy Marka, jestli vůbec má smysl takováhle jakoby úvahy v tomhletom směru. Když se na to podívám jakoby způsobem zase biologickým, on zase přece nám jako mravenci si postaví mraveniště a to by bylo biologické, to by bylo přirozené, když člověk si postaví panelák, bylo by to nepřirozené. Jako v podstatě my můžeme i na tom, na těch řekněme kulturních artefaktech, které se postupně zase nějak vyvíjejí, pozorovat nějakou evoluci, která v podstatě z té biologické evoluce kontinuálně navazuje a jakoby říct, tady končí biologie a začíná něco, nebo tady končí přirozenost a začíná jakási umělost, to je v podstatě artificiální hranice, která je arbitrární, řekněme. Ale já bych řekl, že to nepřirozené je, protože prostě z toho přichází prostě nějaké poškození, že jo? Psychický problémy, zdravotní problémy, i konec konců, že jo, nějaká ta morálka těch lovců bylo něco, co vzniklo prostě přirozeným nějakým dobýváním zdrojů, které teda v té přírodě byly. V tom umělém světě té civilizace je, řekněme, čím dál tím víc něco jakoby amorálnějšího, například žijeme teda v antisociálních třídách, že jo. Organizačně, jestli pokračovat teď, nebo to přesunout ještě do diskuze, ale... Tak ještě prosím. Jeden takovou námitku. Chápu, že ta kultura je hrozně zlá, špatná, všechny nás ničí, nese nás do nemoci. Jenom by mě zajímalo, jak vysvětlíte, že lovci sběrači se dožili v průměrně věku kolem 30 let a my se dneska dobýváme 80. No, já o tom vím, tak jako, když se podíváte třeba zrovna ty Indoše a tak dál, tak ty si dožívají podobně jako my, ten věk se zkrátil tím, že vznikla nějaká nepřirozenost, zemědělská revoluce. Začalo se pojídat zrní a začaly se těm lidem kazit zuby, takže skrze tyhle ty zdravotní problémy oni umírali brzy, jako to se táhlo ještě do středověku, ale... Ta americká nativní populace měla nižší dožitý věk, než máme dneska. Ten rozdíl tam nebyl tak velký. Je pravda, že došlo k nějaké deklinaci s nástupem zemědělství, ale to bylo velmi rychle překonáno. Když tak necháme pokračování téhle diskuze do diskuze a já poprosím o příspěvek kolegu Makaje. Přeju dobré odpoledne, děkuji za pozvání, že jsem to sem mohl po 2,5 letech, pokud dobře počítám, zase vrátit. Já když jsem přemýšlel, co vám tady budu říkat, tak jsem došel k tomu, že otázka, jestli je člověk svobodný, má z pohledu právníka takovou janusovskou podstatu. Má dosti dvojí tvář. Na jednu stranu je nesmírně zajímavá a všude přítomná v vlastně jako každé naší činnosti, když posuzujeme, jestli člověk jednal svobodně v tom konkrétním okamžiku, za těch daných okolností toho daného jednání. A v tomto ohledu je nesmírně zajímavá, fascinující a solutní jako stohy literatury, se kterou bychom tu byli týdny. Na druhou stranu, když se na ní podívám z toho obecného hlediska, jestli je člověk svobodný obecně, čili v tomto ohledu, jestli jako vlastně je schopen se svobodně rozhodovat, tak tahle otázka není v právu vlastně předmětem diskuze, protože je do značné míry axiomatická. Protože moderní právo vychází z toho, že člověk svobodný je. A to právě proto, že v jeho srdci leží linka mezi svobodou, jednáním a odpovědností. Což má společné právo konec konců s velkou řadou morálních systémů, které v tomhle fungují podobně. No protože jestli jsem nejednal svobodně, řečeno jinak, jestli jsem se nemohl rozhodnout, jestli jsem nemohl jednat jinak, tak jak za to můžu být i činěn odpovědným, když jsem neměl volbu? A tahle otázka právě působí
že předpoklad toho, že člověk svobodně jedná, stojí vůbec v základu toho, jak dneska vnímáme právo. Takže pokud bychom dospěli k tomu, že člověk vlastně svobodný není, svobodnou vůli nemá, tak bychom museli ten systém začít asi budovat na úplně odlišných základech. K té otázce, jak se zabýváme tím a jaké má dopady, když člověk jedná nebo nejedná svobodně v té či oné situaci a co to vlastně znamená, já jsem si na to připravil, já tomu říkám takové patero výmluv, které mohou mít i základané, když říkám výmluvy, nemyslím to úplně pejorativně, ale známe je všichni jako z našich každodenních životů. Když máme situaci, že se něco stalo, jako nějakým způsobem jsme jednali, a teď je nám to vyčítáno a my se tomu bráníme, protože máme pocit, že nám to vyčítáno být nemá. Tak vlastně používáme několik strategií, několik důvodů, jakým způsobem se nám může podařit té odpovědnosti se zbavit nebo ji alespoň zmenšit. Ty právě souvisí s tím, kolik jednáme nebo nejednáme svobodně. Vytknu před závorku to, že předpokládám, že jak si uznáváme daný systém. Pochopitelně, možnou reakcí na to, že je nám něco vyčítáno, je, že odmítnu kritéria, podle kterých mi to vyčítáno je. Ale to je otázka jiná, tou zabývat nebudeme. Druhou variantou je, že já ji pracovně říkám, on si to zasloužil. Která spočívá v tom, že jako nespochybňuji systém samotný jeho hodnoty a to, že to jednání, kterého jsem se dopustil, asi jako obecně by být nemělo, ať už právně či morálně, ale jak si pro sebe suspenduji platnost toho systému a poukazuji jakoby na výjimečnost té situace, což může nabývat podoby od slavného Rodiona Romanoviče Raskolníkova, který ostatně podobnou úvahu vlastně provedl, že on nikdy nespochybnil to, že by zabít jiného člověka jako nebylo špatné, ale on řekl, že ona vlastně ta paní je natolik špatná, že nemá žít, čili na to nedal. Druhým pólem, takovým trošku sympatičtějším je, nebo alespoň nám se jeví sympatičtějším, je slavná věta z povídkové sbírky Jana Drdy, němé barikády, který z povídky Vyšší princip, a to, že podle vyššího principu mravního vražda na tyranu není zločinem. Čehož opět není zpochybněno obecné pravidlo, ale pro náš konkrétní případ, který se posuzuje, jako by neplatilo s ohledem na specifickou povahu v tomhle případě, by to bylo té oběti u Jana Drdy, tedy zastupujícího říšského protektora Heidricha. Ale to bylo spíše na okraj. Co už se týká vůle, potažmo svobodné vůle, je první taková věta, kterou můžete i slyšet, když řeknu, ale to jsem nebyl já. Když mi to odpovědí, to jsem nebyl já. Což značí, a upozorňuje to, když to převedeme do už trošičku právní terminologie, jakže namítám vlastně absenci vůle. Na to máme i v právu celá ustanovení a práce věnující se tomu, pokud nějaké jednání se vlastně nedá vůbec přičíst mě. Nejtypičtější příklad, když vám někdo prostě veme tu ruku a podepíše s ní vaším jménem ten papír, tak tady se nedá mluvit ani o tom, že byste se vlastně dali ani o tom, že byste jednali vy. Fyzicky jste to sice podepsali, ale chyběla tu vůle vůbec. Podobně, a to je právě nesmírně jako zajímavá problematika, je, jak posuzovat jednání, kterého se člověk dopustí, typicky když je opilý, případně zdrogovaný. Čili není v tom běžném stavu příčetnosti a ani si to neuvědomuje. Na to je poměrně jako rozsáhlé práce a vždycky kazuistiky, rozsudky na téma, jakým způsobem, z jakého důvodu se mu tohle přihodilo, co vlastně způsobil. A to by myslím bylo někdy na jako samostatnou přednášku. Většinou to, co se mi mám skvělně to studenty a i o té akademiky vlastně velice baví ta otázka, když tady vidím pana docenta Sládka, tak velmi tak vzpomínám, že toho také zaujala otázka, jestli by mohl příčetnosti, jestli by mohl beztrestně zabít svou ženu tím, že by se opil a zabil jí poté, tak jsem... Můžete
všechno takhle jednoduché úplně není. Leč teoreticky se tohle, leč takové případy, ono to zní jako usměvně, ale problém je, že takové případy se v tom skutečném životě dějí. A to bylo jenom, že jsme to byla akademická. Ano, samozřejmě. My jsme hledali mes toho té příčetnosti, kde všude jedná mes to byla čistě akademická. Zamyslovali jsme si přesný návod. Ano. Ne, my jsme nám snažili dát nějaký návod, jak to máme udělat, ale myslím, že ale samozřejmě ty takové případy vycházejí z toho, že se v reálném životě prostě stanou. Podobně, a to je ten úplně nejčastější případ, který asi jde ke kořenu té otázky, jak byla položena, je člověk svobodný, je omluva, která se lidově říká, neměl jsem na výběr, nemohl jsem jednat jinak. A co to znamená ve skutečnosti? Ve skutečnosti je potřeba si uvědomit, že tohle, když ten mluvčí říká, to vlastně neznamená, že neměl volbu. Ale je to něco trošičku jiného. On nepopírá, že měl na výběr z několika alternativ, když si to zjednodušíme, tak ze dvou, a nějakým způsobem se rozhodl. Podstatou toho argumentu bylo, že se ale nerozhodoval svobodně, protože mu jedna z těch alternativ byla vnucena, asi byl dostán do situace, kdy o té druhé po něm nemůže být spravedlivě požadováno, aby uvažoval. Zkusíme to nějak ilustrovat na jednoduchém příkladu. Většina z vás, on budu předpokládat, četla nebo viděla film Kmotr, já ho mám hrozně rád. A tam je hned v knížce a v prvním filmu scéna, kdy Michael vysvětluje své nastávající, kdo to je všechno na té velké svatbě italské. A tam je ten pán nebezpečně vyhlížející zvaný Luca Brasi. A on vysvětluje, jak jejich příteli známému zpěvákovi dělal manažer problémy, že ho nechtěl uvolnit a odmítl nabídku štědrou. A pak se v té knižce říká, nebude to úplně přesné, ale zhruba, druhý den za ním otec přišel znovu, ale tentokrát sebou vzal Luku Brasiho. Luca Brasi mu přiložil pistoli k hlavě a otec jej ujistil, že do 60 vteřin bude na papíře buď jeho podpis, nebo jeho mozek. A já teď položím otázku a jenom se mi tak orientačně hlašte, jednal ten dotyčný manažer, který tady s tou pistolí u hlavě podepsal to, co mu bylo předloženo, jednal svobodně nebo ne? Zeptat se, kdo si myslí, že jednal svobodně? Dva. Já jsem předpokládal, že to bude výrazná menšina. Můžu se zeptat, proč? Tak asi ta svoboda je tam vždycky, akorát je na tom člověku, jak se rozhodne. Jakoby každý rozhodnutí je v finále svobodný, protože jedná v tu chvíli tak, jak chce. A záleží pak na těch okolnostech samozřejmě. Taky co je jeho prioritou, jestli je jeho prioritou jako pokračovat nějakým způsobem. Jestli je jeho prioritou přežít. V právu se na to díváme vlastně tak, tohle by byl zrovna ukázkový případ, kde bychom dospěli k závěru, že svobodnou vůli nemá to proto, že tuto alternativu na něm není možné spravedlivě požadovat. Je ovšem důležité si uvědomit, že, a to je na tom taky vlastně krásné, že ty jednotlivé případy, těch situací, co se vám může stát, jako přiložená pistole k hlavě, nebo něco jako méně násilného, že vám třeba vyhrožují, že vám jako zlomí prst u ruky, nejsou důvody dostatečnými pro to, abyste se právně, no potažmo i morálně, vyvinili té volby, kterou jste nějakým způsobem tedy učinili pod takovým nátlakem, sami o sobě. Ale vlastně vždycky záleží na tom, co je na té druhé misce váh. Tak pokud řeknu, podepište mi tady směnku na 200 tisíc, jinak vám zlomím ruku, tak nejspíš převažující a myslím, že to i na tohle by mohlo být nějaký hezký výzkum na takovou škálu, pokud už takové nejsou. Že by se asi dovodili, že v tomto případě by se uzavřelo, že dotyčný jaksi nejednal ze svobodné vůle, ale pod jakýsi hrozbou hrubého násilí a takové jednání by bylo neplatné. Ale pokud bychom řekli, tady máš pistoli,
a tamhle toho člověka zastřel, nebo ti zlomíme ruku. Tak naopak lze předpokládat, že jak tedy právní systém, tak ovšem i většina lidí s ohledem na jaksi své morální hodnoty, morální preference, by asi již nedospěla k závěru, že takový člověk nemá být hnán k odpovědnosti za to, že dotyčného zastřelil. Čili asi jde o to, že ten následek, který na vás takhle uvalují, že vám hrozí jako tu alternativu, musí být i vážnější než to, co se po vás chce. V trestním právu, které se s tímhle dostává do styku nejčastěji, používáme často dva takové instituty, které jinak špatná, zavrženíhodná a stíhaná jednání pokládají za beztrestná, a dokonce za nikoli protiprávní, a to jsou poměrně známé instituty krajní nouze a nutné obrany. Nutná obrana znamená, že na mě, nebo nemusí to být na mě, ale potažmo na někoho je útočeno a já používám sílu k tomu, abych ten útok odvrátil. Čili jde-li na mě někdo se zbraní, já zrovna mám taky, no tak jako jej asi jako mohu zastřelit a bere se, že jsem jednal v nutné obraně a není to jednání pokládáno za něco špatného. A to myslím platí jak v rámci většiny morálních systémů, tak v našem právním řádu právě s ohledem na to, že vlastně ta alternativa, před kterou jsem v tu chvíli byl postaven, byla tedy buď zastřelit toho útočníka, no a nebo tam zůstat stát a tedy s vysokou pravděpodobností zemřít sám. V takovém případě zpravidla jaksi nechceme po těch našich bližních, aby toto podstoupili tím způsobem, že by tedy se nechali zabít. Druhý, pokud jde o krajní nouzi, kde opět jste v situaci, kdy se dopustíte něčeho, co je obecně pokládáno za špatné, ale v těchto případech se vám z toho podaří vyvinit, můžete říct si, nemohli jste jednat jinak, protože odvrazíte mnohem horší nebezpečí. Utíkám před někým, kdo mě pronásleduje, opět si představme se zbraní, vidím, že tady poblíž je auto, které jeho majitel zrovna jako na chvíli opustil, za polování jsou klíčky, naskočím do auta, ujedu. Tak normálně by to bylo, ukradl jsem auto. V tomhle případě vás asi za to nikdo odsuzovat nebude. A myslím, že porovnávání toho, co ještě bere společnost jako přijatelné reakce a co ne, by taky na ten výzkum bylo docela zajímavé. Poslední, o čem jsem se chtěl zmínit, a to je z trošku jiného duchu, a tady je mi v tuhle chvíli líto, že tu teď není kolegyně socioložka, protože to by se mi na to dobře navazovalo, je, že ve společnosti máme celou řadu situací, kdy možnost nějakým způsobem se svobodně realizovat, svobodně rozhodovat je komplikovaná s ohledem na okolnosti, ve kterých se pohybujeme. Bertolt Brecht kdysi napsal v jedné své hře, že zákon ve své majestátní rovnosti zakazuje chudým stejně jako bohatým krást, žebrat a spát pod mostem. A typickým projevem uvědomění si těchto mantinelů je vývoj pracovního práva, tak jak jej známe především po druhé světové válce. Když se podíváte do 19. století, pracovní doba byla zcela běžně 16 hodin, pracovní podmínky byly takové v těch rovnice průmyslových zemích, které si dneska umíme představit, tak možná někde v některých částech Číny nebo podobných zemí a to vůbec, ale celé se to nepokládalo za zase tak vážný problém na začátku, protože ten člověk se proto přece svobodně rozhodl. Nikdo ho nenutil pracovat v té továrně. Svobodně uzavřel tu smlouvu. Nabízí se ovšem otázka, ale je to skutečně svobodné rozhodnutí?
když alternativou je nemít z čeho žít a potenciálně i zemřít hlady. A právě na tyhle otázky právo reaguje takovým způsobem, že v těch případech, kdy je omezena, kdy bere, že je omezena ta možnost svobodně se rozhodovat přes rozumnou míru systémově, intervenuje na ochranu téhle slabší strany. Představte si to, pracovní právo dneska vám neumožní uzavřít pracovní smlouvu, podle které byste skutečně měli 16-18 hodin denně pracovat. A plně si uvědomuji, že to říkám na vědeckém pracovišti. Ale ve smlouvě to nemáte. A druhým takovým případem typickým, který se vyvíjí pro změnu až v posledních letech, ale z filozofického hlediska s podobným zdůvodněním a základem, je právo ochrany spotřebitele. Kdy vycházím z toho, že ten spotřebitel, který si něco kupuje, je velice snadno vmanévrovatelný do situace, kdy bude napálen, uveden v omyl, podveden, prostě protože on, řekněme, kupuje si auto, tak průměrný spotřebitel o autech neví mnoho, v tomto hledu jsem velice průměrný spotřebitel, a proti mně, a dělám to jednou, dvakrát, třikrát za život třeba, a proti mně stojí někdo, kdo takových prodejů zorganizuje 10 denně, přesně ví, na rozdíl ode mě, co to prodává, včetně všech vad, které má. No a argumentace, že ale tak já jsem se jako svobodně rozhodl, že si to od něj koupím, se v posledních desítkách let nezdá už společensky úplně udržitelná, alespoň v našem evropském prostoru. A právo, kterému jedinému to zbývá, protože regulace jinými systémy, především regulace nějakou, řekněme, sdílenou, nějakým sdíleným morálním kodexem nefunguje, tak právo jediné, v tomto hledu jako následek poslední instance, stále častěji intervenuje, aby zajistilo alespoň ten základní chod společnosti a vynutilo alespoň to minimum. Co je, a tím skončím úplně, je to také taková úvaha do budoucna, která teda se svobodnou vůlí souvisí spíše okrajově, ale rád ji říkám všude, kde mám tu možnost, že od práva se v tomto ohledu často požadují zázraky. Ale není to nejenom, že to není možné, ale není to ani dobré. Představujeme si to tak, že právo nastupuje tam, kde jiné prostředky regulace selhávají. A někdy je spíše lepší, je otázkou, jestli je lepší nepokusit se je ještě nějakým způsobem udržet. Protože podrobnou regulací právní všeho už zároveň říkáme, že jsme na jiné prostředky, jak držet tu společnost pohromadě, do značné míry rezignovali. Tak tolik bych pár poznámek ode mě a těším se na diskuzi. Přímo k jeho příspěvku, jestli jsou dotazy, námitky, připomínky, tak už od panelistů, ne, tak z pléna. Možná jedna. Mě tam potěšilo, protože konečně jsem se dozvěděl, proč nikdy nikoho ještě nezažalovali vydavatelé odborných článků za to, že porušil copyright tu smlouvu, kterou všude musíme podepsat, když pošleme paper do nějakého časopisu, že teda jako copyright přechází tam a tam a nikom, ani to nebudeme si sami kopírovat, tím, že bychom to pověsili na internet nebo tak, tak to už vůbec ne. Každý to podepíše, jinak by teda, někdo možná ne, ale takové články samozřejmě pak nevyjdou, ale pak více jak polovina lidí, já si myslím, že naprostá většina lidí to porušuje.
neslyšel jsem nikdy, že by z toho někdo měl nějaký potíže. Zřejmě teda prostě si dobře zanalyzovali, že by neměli šanci, že prostě je to samý jako s tím jako pracovním právem, že to prostě bylo uzavřený v nouzi, naprostý nouzi. Je vědec a chce se živit, produkovat vědecké články, tak musí podepsat. Neexistuje časopis, kam by se to dalo jinam dát bez podepsání. Ty open access, jo, ale to by nedávno nebylo. A já jsem říct, velice se mi tato forma výkladu pojmu nouze a nápadně nevýhodné podmínky v občanském právu líbí. Na druhou stranu zejména pro ty, kteří publikují ve Spojených státech, bych se trošku bál tímto způsobem argumentovat před americkými soudy. No, ale ani tam nebyl nikdy případ, neslyšel jsem o jediném případu, že by to. Ale teď se to může změnit možná právě s tím nástupem těch open access žurnálů, kde teda se nepodepisuje, ale musí se zaplatit 2000, 3000, 4000 dolarů. Já se Mirka musím zeptat takovým trošku jako... Já si uvědomuji, že to je dvouznačné, ale je právo přirozené. Takhle. Jestli je právo jako je přirozené, domnívám se, že v zásadě ano, že nějaké formě je jako přirozené každému lidskému společenství v tomto směru, že máme-li prostě určité množství lidí, řekl bych větší než dva, tak nějakým způsobem pravidel jejich organizace, ať už jsou jako ad hoc k jednotlivým, nebo čím větší jsou ty celky, tím potom roste i ta míra obecnosti, určitě ano. Ovšem je otázka, je-li právo přirozené, samozřejmě pak je něco úplně jiného k tomu, co známe. Myslím, že i na středních školách se učí jako k pojmu přirozené právo, ale to tak, ale rozuměl jsem to otázce jako právo, jako je. Tak. Dobře, tak jako právo může být samozřejmě stejně jako náboženství, stejně jako já nevím, incestový zákazy a podobně, může to vypsat antropologická konstanta, jo? Tak třeba. Jo, já jsem sice nikdy neslyšel úplně právo být nazvano, jako že by se říkalo, že právo je antropologická konstanta, ale asi v nějaký formě určitě jo. Ale já se ptám, že se samozřejmě vracím k tomu problému přirozenost, nepřirozenost, jestli to je umělá hranice, není umělá hranice. Trošku mi to možná přijde, že to bude takový spor mezi třeba mnou jako člověkem, který nerad kempuje, a lidmi, kteří rádi kempují, protože myslím si, že jako já mám prostě tu umělost civilizace rád, a proto ji v jistém smyslu obhajuji. Ale je to samozřejmě rozlišení, které je velmi staré, které patří prostě do řeckého myšlení, řekněme, jo? Takový to rozlišení jste physis a nomos, nebo kultura, natura, že to znáte všichni, tenhle ten typ rozlišování. Jiný typ, jak se to dá odlišit, je teda hegelovský, a já jsem se už přiznal trošku jako k hegeliánství, což není úplně nejhorší choroba, kterou člověk může mít, ale taky docela svízelná. A sice proto byla taky jako jeho argument takový, že každý člověk, jak chce nebo nechce, je idealista. To znamená, že řečeno negativně, trpí nedůvěrou ke smyslu. Člověk trpí nedůvěrou ke smyslu. V zásadě to, co člověk dělá, je, že své jednání zakládá takovými motivy, které nějak to smyslové překračují, které neustále v zásadě korigují to, co se ukazuje smyslově, to, co chápu jenom smyslově. To znamená, že pro Hegla všechno podstatné na lidské bytosti, když to takhle řeknu, je právě to, jakým způsobem dokázala sebe sama určovat ideálně, nikoli v smyslově. Jo? A tohle je potom ta umělost. V tom smyslu, že ten ideální tvar, který se takhle objevuje, není v žádném případě jakoby možným výsledkem nějaké přirozené tendence. Jo? I kdybych to prostě měl brát tak na takovém příkladu těch opic, těch psacích strojů a Shakespeareových sonetů. Řekněme, že pro Hegla existuje mezi člověkem zbytkem veškerenstva, bych to takhle řekl. Tenhle ten kvalitativní rozdíl toho, že v zásadě člověk má, tak říkajíc, duchovní subjektivitu. Jo? Má prostě schopnost samostatného utváření tvaru.
Jo? Na rozdíl od přírody, ve které ty tvary se utváří, ale člověk je utváří. Jo? Člověk v zásadě vytváří něco, co tady dosud nebylo, co nikdy nebylo. Co není smyslově jakkoliv odvoditelné, co je prostě pouze ideální. To znamená, když mluvíme o svobodě, tak svoboda dokonalým ideálním pojmem, to znamená, že v přírodě se prostě nějak nevyskytuje, my se tady dokonce můžeme bavit o tom, že je proti přirození v jistém smyslu, že to nedává smysl z hlediska nějakého jako uvažování deterministického nebo deterministického. A stejně pro člověka, to je další rozměr toho idealismu, pro člověka je nesmírně zásadní, aby právě pojem svobody hrál v jeho životě roli. To znamená, že opět je ochoten té nedůvěry k smyslům a k tomu, co mu říká fyzika a něco všechno, v zájmu určité vyšší potřeby, kterou je právě to, co vkládá jakoby, v ten ideální pojem svobody. Takže proto je to pro mě jako kvalitativně odlišné. No, je to pro mě něco víc, než jenom, že jestliže to je, tak je to přirozené, protože se to nějak stalo a nemohlo se to stát nepřirozeně. Že? To je něco takového, jako ano, atomová bomba, jako vodíková bomba spíš jako způsobuje jev, který známe v jiné variantě v přírodě, takže je to vlastně přirozené. Nevím. Jo? Tak. Já bych omlouvám se, vzhledem k tomu, že jsme přišli, myslím, trochu dál od příspěvku kolegy Makajeva, tak myslím, že už rovnou můžeme přestoupit do obecné diskuze a věnovat se v podstatě jakýmkoliv tématům, které se věnovat budete chtít. Ta duchovní subjektivita, to je teda něco, co přichází odjinud. Jo? Protože ta kultura, ta vzniká na tom biologickém základě, kulturní evoluce je taky darwinovská a vlastně vždycky prostě to, co vzniká v těch našich hlavách, je nějaká kombinace prostě mému, který se tam dostali, nějak se tam promíchali a z toho reálného světa teda. A teď to duchovní teda přichází odjinud? Jo, já vám rozumím. Já to teda spojím s tím, o čem jsem mluvil na začátku té prezentace, protože já jsem se snažil tuto věc nějakým způsobem integrovat do toho. Jo? Ano, máme na jedné straně, to jsem se snažil nějak hájit, nebo se k tomu přiznat, že ano, to se mluví z těch našich institucí a podobně, zcela zaručeně jsou v zásadě nějak výsledkem jakési adaptační, maladaptační a nějaké záležitosti. Jo? To se může dít, jo. Prostě zemědělství není prostě kulturním, pouze kulturním fenoménem, ale má i prostě jakousi zásadní souvislost se změnou genotypu a podobně. A to jakoby všechno tohle to nějakým způsobem si myslím, že přiznám. Ale co chci říct, že nakonec neběží. Jo, a teď jsem mluvil čistě o té hegelovské pozici, která je proti tomuhle tomu jakoby méně smířlivá vůči tomuhle tomu biologickému základu. Ale co chci říct, že nakonec vždycky bude, taková by byla aspoň ta hedlová myšlenka, bude pro člověka zásadní, aby dokázal najít takovou pozici, na které to jeho rozhodnutí bude právě očistitelné od toho, co bychom mohli nazvat těmi přirozenými determinacemi nebo dispozicemi nebo podobně. Abych mohl já říct, že to, co dělám, se děje z takového důvodu, který já sám uznávám jako správný a dobrý. Jo? To znamená, že já to činím, proto já jsem říkal, že je potřeba nějakým způsobem brát to biologické v potaz, aby jsme věděli. A to bych musel být schopný reflektovat všechno to, o čem mluví pan profesor Flager. To je všechny ty podvědomí vlivy a tohle reflektovat. Já. Když teda takhle, a mezi těma věcma teda taky mimochodem může být jedna maličkost, že to vědomí je jenom iluze, kterou nám to podvědomí zprostředkovává. Ale což o to, jako kdybychom toto byli schopni reflektovat, možná by nás to posunulo hrát. Jo? Ale abychom to reflektovali všechno a očistili se jako úplně od těla. Já myslím, že netvrdím v tomhle tom duchu. Na druhou stranu ten Kantův kategorický imperativ, který jsem použil přesně z tohle důvodu, ten je tím ještě. Skutečně se jako dá vyzkoušet dovolně, jo? Protože tam skutečně v zásadě to, co uděláte, je v jisté míry, co říct, no, dokonale nezávislé na té situaci. To znamená, na základě čeho se potom jako rozhodujete, jo? Jako rozhodujete se na základě v zásadě logické operace. Jo? Musíte pouze dokázat subsumovat konkrétní případ pod obecný zákon. To je logická operace pouze, jo?
Takže pak samozřejmě můžeme se bavit o tom, co ještě pro to může vstupovat, jestli je možné, tak říkajíc, nedokázat udělat tu logickou operaci. Jo, příkladem budíš třeba, mohu krást, no, tak se zeptám, jako mohu si přát, aby krádež byla obecným zákonem, tak bych to měl formulovat. A teďka to, co bych měl zároveň logicky učinit, je, prostě musel bych se nějakým způsobem pokusit formulovat, jaké by byly důsledky a jaká by byla situace toho, že ztrácím to právo na soukromý majetek, například pokud by krádež byla obecným principem. A potom se musím pouze ptát, jestli mohu chtít takovou tu situaci, nebo ne. Jo? To znamená ve vší obecnosti. V obecnosti toho, zda si mohu přát, aby nikdo nic neměl. Jo? Například. Jo? Aby nikdo nic neměl, aby nebyla žádné vlastnictví. Jo? A teďka, jako skutečně, a to je ta otázka, jako může nějaký psychologický nebo jiný motiv ovlivnit způsob, jak já vyřeším nějaký logický problém, nebo ne? Já nevím, já si myslím, že ne, že prostě jakoby na téhle úrovni skutečně jakoby Kant přišel s jistým řešením, jo, který obydem není životní, když se zase někdo nemůže rozhodovat reálně, jo, ale jako ukazuje jakýsi extrémní případ, kdyby to mohlo. Já se obávám, že ne. Jako, vzpomeníme na mučení teroristů. Jako krás, nekrás, ale co si mám přát, aby se stalo jako tím? A to, co se rozhodnu, že bych radši chtěl, aby se stalo jako to tímto normou, tak za to můžou prostě geny, který řídějí moje sexuální preference. Jako přísně za to u toho Kanta to vůbec dilema není. No? Tam prostě samozřejmě není, že to je. To vůbec není jedna otázka. A nechat umřít 10 milionů? Protože pro toho Kanta on má dokonce velice podobný příklad, jo, ve kterém je přibližně mám lhát, když přiběhne, no, já nevím, jak je přesně ten příklad, ani za chvíli, že stojím někde před domem, přiběhne někdo, jde se schovat do toho domu, za chvíli přijde někdo s pistolí, co mám dělat, zeptá se, mi nevěřil tady někdo, nešel dovnitř. Pro toho Kanta je to jednoduchý, prostě samozřejmě lhát nemám. Jo, řeknu. Dokonce pokračuje a říká, no dobře, tak jako řekněme, že toho člověka zabije, skutečně ten vrah, no tak v tom případě mohl já jsem ovlivnit ty výsledky skutečně tak, že bych věděl, že ho určitě zabije. To znamená, mohu já vědět, že to bomba skutečně vybuchne a skutečně zabije všechny? Nemohu. Co mohu vědět, že tím svým jednáním, kdy budu lhát, zcela jistě nebudu jednat v souladu s mravním zákonem. Když naopak budu mluvit tu pravdu, on tam zaběhne, mezi tím ten člověk vyběhne z druhé strany a prostě dávno bude pryč a ten tím bude ztrácet čas, no to tím líp, jako jak já můžu vědět, že se to nestane, no. Já tím můžu vstoupit do té diskuze, že to zase předpokládá, že při tom našem rozhodovacím procesu jsou ty morální hodnoty, nebo říkáme ty morální principy, které jsou měřítkem toho rozhodnutí, že jsou nějakým způsobem nezávislí a že jsou jakoby někde mimo. To ten tam připovádá. Ale i to, co je vlastně já vnímám jako to dobré, jako to špatné, ty hodnotící vzorce, ne, to je... Ne, tam není dobré a špatné, není jako nějaká takováhle vágní kategorie. Dobré je pouze to, co je v souladu s rozumností. Ne? To znamená, ano, ale že to pokud je jenom logická. To, co považuji za to, co je v souladu s rozumností, je dáno nějakým pojetím rozumovosti, které ale není, nebo těžko bude moje individuální a může být determinovat až biologicky tak dané tím kulturním kontextem, co v dané společnosti je obecně vnímáno jako rozumové a tudíž ani to rozhodování toho člověka není nezaujaté, není autonomní na tom kontextu a na té společnosti, které žije. Tudíž vlastně ten člověk by se měl rozhodovat podle toho, jaký je normativní systém té společnosti, protože mu připadá normální. Tak to úplně taky není, ale aspoň to chrání teda, ale on má samozřejmě velkou mezeru v té představě. Takže já musím dokázat formulovat tu zákonitost a dokázat právě pochopit, pod kterou zákonitost ten konkrétní případ spadá. To znamená, když já budu mít ten hlad a budu chtít ukrást ten rohlík, tak jako, co já budu vlastně, jako, jak já budu vlastně abstrahovat od té situace? To znamená, budu se ptát, je špatné krást oschlé rohlíky hnusné jako v Bile, kde je někdo už nechce koupit nikdy, jo? A teď můžu řekněme, špatně formulovat ten problém. To je problém soudnosti a soudnost je u Kanta v zásadě mohutnost mezi rozumem a obrazotvorností, takže je to tam potom ten problém je. Jo.
ale nikoliv na úrovni toho, té logické operace. Pokud jsou ty premisy správně, tak potom ta logická operace by měla být... To je pravda, ale kde se vzaly ty premisy? A otázka je, říkám, je to extrémní případ, jo? To jako, já taky netvrdím, že by to tak jako mělo být, ale jenom říkám, že nakonec si myslím, že jako, pokud se máme bavit o nějaké skutečné svobodě, tak s ní nějak spojujeme cosi takového jako hodnotu toho, že jsme se dokázali rozhodnout bez ovlivnění, bez nějakého vnucení, bez nějaké... v té angličtině se tam mluví o tom coercion, o tom... nátlaku. Bez nějakého nátlaku. A potom je to otázku, jak já zjistím, že tedy jednám, řekněme, tak, abych znal důvod svého jednání. Znát, co je tím důvodem toho mého jednání. Není to jenom to, že se mi někdo líbí, že to jsou ty geny, které takhle mluví, jo? To znamená ten ideál, který skutečně nějakou jakoby mezní situací svobody by byl, že právě se dokážu vyvázat z takového ovlivňování. A to je jenom limita, jo? Ale myslím si, že ta limita je skutečně významná pro každého člověka, tahle ta představa. To, co bych tam nazval regulativní ideou, jo? Prostě to, co nějakým způsobem k čemu tak říkajíc směřujeme, i když k tomu nikdy nemůžeme dospět v nějaké plné formě, ale co jako určuje tu naši konkrétní svobodu jako smysluplnou. Pokud bych věděl, že to, co dělám, je rozhodnutím pouze na základě nějaké dispozice, tak bych jako v zásadě jako měl problém se s tím identifikovat jako aktér. Už předtím tady jen připomínám, padl dotaz na spiritualitu. Pane profesore, jestli se k tomu ještě chceme vrátit. Jestli to bylo asi přiceno na mě, ale já už nechci taky úplně tady pořád mluvit, ale jako moje takový skutečný pole je Serengeti, a to je pouze 19. století dán, který, jako řekněme, ano, jeho hlavní pojem je duch, spiritualita, v tomhle smyslu. Ale z hlediska problému svobodní vůle se většinou, alespoň tato záležitost nevnáší proto, protože to jenom nějakým způsobem přenáší problém toho, co se jinak chápe jako mentální kauzace. To znamená, že jestliže nechci, aby se rozhodovalo takzvaně tělo, tak chci, abych se rozhodoval já jako jakási osoba. A co je potom já jako jakási osoba, jo? Tradičně to může být cosi takového jako já jako vědomý aktér, to znamená jakási mentální jednotka, kterou bychom tudíž jakoby v tom dualismu nazvali tím psychickým. A nyní můžeme do toho vnést ještě třetí položku, která říká, že to je cosi duchovního, to znamená jakási syntetická složka, která zahrnuje jak to mentální, tak to tělesné. A potom je jenom problém, jak prostě rozumět tomu třetímu jinak od toho mentálního například. Jo? Proto Scheller to takhle má taky, jo? Snaží se tímhle tím způsobem nějak charakterizovat své ráz člověka, že není pouze jenom psychofyzickou jednotou, řekněme jako zvíře. No, že má tu pozici jakési individuality, která je nezávislá na něčem takovém, jako na pouze charakteru, že jsem vědomým ve smyslu nějakým fokusovým bodem, jako může být zvíře samozřejmě, a že nejsem zároveň tu tělesností ve smyslu jako nějakého mozku a těch orgánů, ale že jsem navíc čímsi takovým jako individualitou neredukovatelnou na svoje psychofyzické založení. No, ale v filozofii, no, prostě ano, nikdo s tím se nepracuje. Já to bych si mám. Jste šťastný člověk. Jo. Já se tím zabýval. Tak případně další, kdo se hlásí, prosím. Ale já bych měl ještě doplnění. Já jsem vlastně teďka během toho povídání lehce uvažoval, to je ještě na vás na pana Flegera. Já si vzpomínám na jednu přednášku, když jsem ještě byl na ČVUT, to bylo z filozofie vědy. A tam byla položená, formulovaná myšlenka. Pokud člověk jako biologická entita s tím ovlivňováním okolí vlastně vytváří všechno kolem nás, máme nějakou biologickou evoluci, na ní stojí nějaká společenská evoluce, na tom stojí nějaká technologická evoluce. Dá se potom de facto říct, že přírodní je úplně všecko, vzhledem k tomu, že všechno vychází z našeho genetického založení, z našeho konání, z našich reakcí na podněty a z našeho ovlivňování našeho okolí. Protože byla asi odpověď na reakce na kolegu, který tady už není teda, ale
pokud uvažujeme tím vlastním směrem, tak vše, veškeré naše jednání a EFUK na nějaké úrovni, které tady je, je založené na tom, jakým způsobem jsme daní od přírody, eufemicky. Dá se toho abstrahovat až tím vlastním způsobem, protože dejme tomu nějaké základní myšlence, pokud bychom měli tři nohy, tak naše společnost vypadá úplně jinak. Pokud bychom neměli žádný ruce, možná i naše právo vypadá úplně jinak. Tak zda opravdu všechno není jenom čistě o biologii. Takže kdybychom neměli dvě ruce, tak by právo bylo jiné, protože ve středověku by nebylo co sekat. Ne, já si myslím, že říct se to tak dá, dá se to říct takhle až do takového extrému, že všechno je vlastně tím pádem přirozený, že ani lího kolem nás není nic, ale bylo by to velmi nepraktický. Jo? Protože ty otázky, které se řeší, jsou reální. Prostě my víme, že se to dá redukovat až takhle dovíst až do tady toho, ale jako po cestě jsme něco strašně důležitého ztratili. Prostě některý dilemata je potřeba vyřešit. Mě to prostě hrozně připomíná ty matematické počítání těch limit a takových. Jo, prostě dá se to, ale pro některý účely je to nepraktické. Jo? Někdy je dobrý si uvědomit, že existuje rozdíl mezi umělým a přirozeným. I když dovede do extrému, všechno je přirozené. Ale někdy se projeví tadyhle ta dichotomie. Že dá se to chápat to rozdělení jako taková pomyslná jednička na exponenciální funkci? No, možná. Možná nejlepší chápat to opravdu jako analytické kategorie, které nám mají pomoct chápat ten svět, než že to je ten reálný svět. Tak. Já bych možná zkusím zastoupit kolegyni Luče Pohlou, která tady není. Jejím oblíbencem je totiž Pierre Bourdieu, pokud vím. A chtěl bych se zeptat, jak se díváte na takové ty studie nebo na ta zjištění, která právě hlavně Pierre Bourdieu přinesl, že hodně to, jaký člověk je, co se mu líbí, co má rád, jak uvažuje, co považuje za správné, za špatné, je odvozeno od jeho sociálního statutu, od jeho řekněme, pozice ve společnosti, ale i tom reálném místě, kde žije, jaké je jeho prostředí a podobné věci. No, bych se pod to podepsal. Ale nejen tady hledat. A najdeme tam tu provázanost i třeba k těm biologickým základům, nebo naopak k tomu morálnímu, k těm etickým, morálním, řekněme, normativním otázkám? No tak tam už je podle mě hranice. Ale hranice mezi tou societou, tím sociálním prostředím a tím fyzickým prostředím, co určuje tu naši bio, to tam není, to je prostě rozmazané. Opravdu vidím jedině mezi tím ráciem a tím reálným světem. Ale možná otázka i třeba v té kantorské situaci, prostě ten, dejme tomu člověk, který tři dny nejedl a člověk, který má mimochodem spíš se bude rozhodovat jinak, jestli ukradne rohlík nebo neukradne rohlík. A otázka, jestli vůbec může udělat právě tu svobodnou volbu, rozhodnout se podle jakéhosi abstraktního intera. Už Nietzsche měl takové krásné analýzy nebo spíš úvahy na téma, jak určitá morálka vzniká z určité stravy a určitého podnebí. Jo? To není tak úplně něco neznámého. Ale pro mě ta otázka je opravdu třeba právě z hlediska práva. Jo? Jo, možná tomu špatně rozumím, ale domnívám se, že my právě naprosto nemůžeme připustit tu možnost, že člověk je pouze právě průsečíkem faktorů, které ho nějakým způsobem takto urušují. Protože v tom případě potom nemůžeme úplně hájit právě tu zodpovědnost. To znamená, že my, jako já teďka řeknu velmi, mi nezdvořila, řekl bych, že používáme to si takové jakýsi metafyzický předpoklad ohledně člověka. Takže v zásadě operujeme s člověkem nakonec jako s jakousi, ano, nepodmíněně svobodnou bytostí. No, já jenom představme si, že kdybychom, jak
cizí by nám byla představa právního systému v situaci, kdybychom došli k tomu, že člověk svobodný není. Můžeme si, jak dokonale absurdní byl v trošku jiné souvislosti ten kafkovský svět, kdy ten Josef K. dověděl, že je jako zatčen obviněn a nevěděl z čeho. A teď si představme, že by sice jako věděl z čeho, ale dosaďme si tam, že by byl obviněn z něčeho, s čím nemohl ale vůbec nic dělat. Představ si, že by si byl obviněn a hrozil ti soud a trest, protože dýcháš. Představme si, jako, jakým, jako jak absurdní by nám ten systém přišel. Pokud bychom jaksi zbortili ten předpoklad toho svobodného člověka, tak jako vlastně myslím proto naše myšlení a způsob, jakým spolu zorganizujeme, by to vlastně bylo docela jako zásadní nás. Já se snažím říct, no samozřejmě, že se tady obhajuju, jako pořád to svoje, ale snažím se tím říct, že prostě tohle ten pojem, nebo tenhle ten předpoklad, když to tak řeknu svobody, jo, takže není rozumí za prvé přirozený, ničím přirozený, že dokonce v jistém smyslu, jo, teďka, já nevím, možná znáte třeba Johna Searla, což je poměrně slavný americký filozof, který pracuje s takovými různými způsoby uvažování o společnosti jako, řekněme, formě určitých performativních aktů, znamená, že my víceméně třeba peníze mají pro nás hodnotu v tom smyslu, v jakém my vkládáme tu důvěru v ně a nějakém smyslu jsme ochotní je sdílet, prodávat za ně něco a podobně. To znamená, oni nemají žádnou hodnotu, není to nic, ale to nic nadané určitým smyslem, který pochopitelně vkládáme. No a v tomhle smyslu teda mluvím o tom ideálu, o tom, že i ta svoboda tohle je, řekněme, extrasenzorická, prostě v žádném případě odvoditelná z ničeho, s čím se setkáváme empiricky, ale současně je naprosto reálná. Naprosto reálná. Její realita je toho charakteru, že sice si na ní nešáhneme a podobně, ale ovlivňuje každodenně velice vážně naše životy. V tom smyslu je to prostě cosi taková jako supraorganická představa, že je to prostě něco jiného než nějaká. Ale naposled obrátím doprava, protože už se nám přiblížila 8. hodina, takže bych pozval na seminář. Takže se tak optám, jestli jsou ještě nějaké dotazy, námitky. Já ne, dotaz nám můžu říct jednu takovou hezkou hlášku, kterou jsem čet, že byla otázka, proč žili severoameričtí indiáni v souladu s přírodou? Odpověď zní, protože jim nic jiného nezvímalo. S tím se hezkým respektem od směračů. A jinak jsou nějaké otázky, příspěvky, tak ještě možná jediná, úplně poslední, asi teda úplně. Já jsem neslyšel ani jednom o tom krátkém předresu nějakou součinu mezi tím lidským biologickým pozadím, to by znělo strašně špatně, ale mezi tím lidským biologickým základem a jeho, dejme tomu, nějakým vědomím a tak tím takzvaným sebeuvědoměním. Že jsme momentálně, že se bereme jinak, protože se sami sebe uvědomujeme, což například není biologicky dáno všem organismu. Jestli to není to základní, o čem jsme se tady bavili, aspoň, já si nepamatuju už vaše jméno, to je doprostřed. Já jsem na to strašně špatný. Ale vy jste zmiňoval nějaké ideální chápání sebe sama. Není tohle to spíš to jádro toho chápání sebe sama, že si sami sebe vůbec uvědomíme, na rozdíl od jiných organismů? Já teda, mně se hrozně líbí, já si nemůžu moc na toho musím využít, že jsem ten vprostřed. No, je to prostě taková říčka, dokonce se takhle člověk chápe, jo? Prostě člověk je to, co se dá nazvat punté esse, jo? To prostřední bytí a sice mezi Bohem a ničím. Mě zas napadl lotr po pravici a lotr po levici. Já se je samozřejmě, že celou dobu jako jde o nějaký charakter vědomí, no, když tady se tady celou dobu tady bavíme o nějakém Hegelovi, tak vůbec pohyb toho takzvaně duchovního základu je pohybem vědomí, pohybem způsobu sebeuvědomování.
samozřejmě, jo, jako já se domnívám, že to je ta klíčová položka toho, co bych teda nazval tím umělým, samozřejmě, jo, tak jinak. Protože bez toho, abych dokázal se identifikovat právě s nějakým, abych se mohl teda vůbec identifikovat s nějakým umělým tvarem, tak musím dokázat, zase řeším třeba hegelsky, objektivizovat ten tvar. Jo? Aby ho dokázal objektivizovat, tak si musím zjednat rozestup. Jo? Musím si zjednat právě ten subjekt, objektový vztah. Jo? Musím mít tu nezávislost subjektu, když to takhle řeknu. To samozřejmě. No já bych taky řekl, že prostě s tím vědomím, s existencí toho vědomí a sebeuvědomí, ten koncept té svobody stojí a padá. Jo? Bez toho by nebylo o čem mluvit. Jako jo. Tadyhle, kdybychom neměli to sebeuvědomění, tak o svobodě nemá co mluvit. Samozřejmě otázka, jestli i to, že ho máme, jestli teda svobodní jsme nebo nejsme, protože jak jsem říkal, to, jak bude to naše sebeuvědomění vypadat, náš žebříček, hodnot a tak dále, je co se plastického, ale to zase můžeme dát do závorky. V ten daný okamžik mám nějaký žebříček hodnot a nějaký racionální uvědomění, co je dobrý, co je špatný. A když mohu jednat v tom souladu s tadyhle tím, tak jsem svobodný. Já děkuju. A s dovolením, já jsem si poslední dotaz vyhradil pro sebe. Pane profesore, jak je to s těma kočkami? Ne, to je jenom takový vtípek. Já ne všecko, co napíšu na svůj Facebook, myslím vážně. Že neovládají nás všechny počky. Já si myslím, že nás neovládají. Já myslím, že to myšlí. Já do něj přiznám, že mě teda tam bude vláda. Je to otázku porovnit novou kočky maní. Každopádně já myslím, že tím pádem můžeme náš seminář ukončit. Já ještě jednou děkuju našim hostům, že přišli a zúčastnili se diskuse. Vám všem také děkuji, že jste přišli, že jste se zúčastnili a třeba zase v příštím semestru. Na viděnou a hezký zbytek večera.